The Elevator Game. Zdravím vás, mé zvu Děduše. Tohle je název, nevím jestli to zařadím úplně do creepypasty nebo návodu na nějakou strašenou hru, ale vítám vás u tady z toho zajímavého videa. A dneska tu taky nejsem sám, ale je tu se mnou Pralinka a já předávám Pralince mikrofon a bude číst The Elevator Game. Zdravím, můžeme začít. Toto je hra z Koreje. Provedením tohoto rituálu se máš dostat do jiného světa. Podle lidí, které úspěšně dokončili hru, vypadá dimenze jako města, až na to, že tu není žádné osvětlení a v dálce vidíte pouze červený kříž. Okolo neexistují žádné jiné živé bytosti. Říká se, že na tom místě nefunguje žádná elektronika. I když tuhle domněnku někteří lidé vyvracejí. Při postupu rituálu musíte být uvnitř výtahu. První bod. Najeďte s výtahem na první patro. Druhý bod. Stiskněte 4 a když se dostanete do 4. patra, nevystupujte a stiskněte 2. Třetí bod. Když se dostanete do 2. patra, zmáčkněte 6. Čtvrtý bod. Po dosažení 6. podlaží stiskněte tlačítko 2. Pátý bod. Když budete na 2. podlaží, jeďte na 10. Šestý bod. Po dosažení 10. podlaží stiskněte 5. Sedmý bod. Když sjedete do 5. patra, přijde k vám dívka, ale ona není člověk. Nemluvte a ani se na ní nedívejte. Pokud tak učiníte, odvede vás pryč. 8. bod. Stiskněte 1, pokud se výtah místo do 1. rozjede do 10. patra, uspěli jste. Dosáhli jste jiného světa, kde není nikdo jiný než vy. 9. bod. Pokud se dostanete 10. patra, dívka se zeptá, kam jdeš, ale nemusíte odpovídat. Pokud dívka neodejde nebo pokud hru přeruší jiná osoba, nebude to fungovat. Pokud chcete během rituálu zrušit hru, stačí zmáčknout 1. Pokud to nefunguje, chvilku na tlačítko tlačte. Chcete-li se vrátit? První bod. Musíte jet stejným výtahem. Druhý bod. Zmáčkněte znova tlačítka v tomto pořadí. 4, 2, 6, 2, 10, 5. Třetí bod. Poté, co se dostanete do 5. patra, zmáčkněte 1. Čtvrtý bod. Jak jedete do 10. patra, zmáčkněte jakékoliv jiné číslo. 5. bod. Poté, co se možná i pěšky dostanete do 1. patra, zkontrolujte své okolí. Lidé říkají, že dostat se zpátky do reality je mnohem těžší. Jste dezorientovaní, nemůžete si vzpomenout, jakým výtahem jste jeli a při chůzi se vám zdá, že se výtah vzdaluje. Jestli to byl zajímavý návod, nebo nevím, co to bylo, ale přeju vám krásný večer, nebo krásný den, nebo krásnou noc. Nevím, kdy ten příběh, nebo co to je, posloucháte a od mikrofonu se loučí Frosty Shadow Čech.